Přátelé milovaní, děkujem vám za krásný večer. Dlouho budem vzpomínat. Tohle je poslední věc od Dimitry tohle večera. Máme fakt velikánskou ctí, že jste přišli. Dimitry, tleskaj vám. Tleskáme vám od srdce, tleskáme vám rádi, protože tohle je zážitek. Díky vám víme, že metalová muzika v této zemi rozhodně neskomírá, že tady nevládnou jenom samý kotlikáři a samý bumbáce, bumbáce, ale že metal je pořád mezi náma. Děkujem vám všem! My jsme Dimitry! Super! Oh, hey.
tady 23. 15. narozeniny. Vás sportovní hala v Praze.